navštivte prodejnu MPO Madrace v Praze. V příjemném prostředí si můžete vyzkoušet více jak 50 typů našich matrací. S výběrem vám pomůžeme a vyrobíme jakýkoliv rozměr. Pohodlně u nás zaparkujete ve dvoře za naší prodejnou a zboží si můžete ihned odvést domů. Najdete u nás také množství oblečení, luxusních přikrývek a polštářů. Vše ze špičkových materiálů a v mnoha variantách. Také si můžete vybrat kvalitní masivní postel od českých výrobců, kterou v naší prodejně můžete stejně jako naše matrace rovnou vyzkoušet. Těšíme se na vaši návštěvu.